Tesla je dole 72% za rok 2022 a možná si kladete otázku, jestli si vůbec něco povedlo. Mnoho z investorů je ovládaných emocema a totálně přehlíží všechny fakta a fundamenty, na kterých firma stojí. Hodnota akcie absolutně neodpovídá hodnotě firmy a to, jak se jí daří. V dnešním videu vám ukážu, na co se soustředím já a co se Tesla povedlo za rok 2022. Já se jmenuji Jakub a vítám vás u novýho videa. Jak to vidím já, na jaký fundamenty se soustředím v tady v tom šíleném chaosu, v jakým se právě nacházíme. Tesla má 21 miliard v hotovosti. Je to úplně jiná situace než v roce 2018, kdy Tesla málem zbankrotovala, protože neměla kapitál. Teďka ho má a má ho dost natolik, aby dokázala běh svých továren dražet několik let, aby mohla prodávat auta bez marže nebo ji snížit natolik, že z nich nebude skoro nic vydělávat. Jak můžeme vidět na tady tom grafu Tesla má 21 miliard a ne vždy tomu tak bylo. Tesla má 2 miliardy dluh. Někteří zmiňují, že má nulový dluh, ale mě se to nepodařilo ověřit. Každopádně podle dostupných informací by měla mít dluh 2 miliardy a pokud bych chtěla, tak ho může kdykoliv splatit. Jak můžete vidět tady vpravo dole na tom grafu, tak je to procentuální ubítek toho dluhu, protože Tesla v posledních letech, dvou letech splatila většinu svého dluhu. A když se podíváme na Starship Craft několik měsíců dozadu, tak můžeme vidět dluh VS podíl, nebo jakoby market cap, podíl na trhu v miliardě. Takže proti ostatním automobilkám je Tesla v extrémně dobré pozici, co se týče dluhu. Další věc, co sleduji, je trvozní marže. Tesla má travozní marže nejvyšší v oblasti 17%, tak když se na to podíváme, s ohledem na auto industry, tak Tesla má skoro dvojnásobný vůči nějakým firmám až třínásobný marže, což byly kritický v tady v té recesi, protože bude moc snížit o jeden násobek nebo dvojnásobek své marže bude vlastně se moc moct dostat cenou na podobnou cenu, za jakou prodává konkurence, nebo naopak ještě níže a i přesto z toho dělat trafit, což ostatní automobilky dělat nebudou moc. Dále 97% trhu je stále ohledně spalovacích aut. Elektromobilita je na absolutním začátku, tady ten graf neodpovídá, je to jenom odhad Bloombergu, ale ta křivka elektracích aut, ta s křivka která se děje, ta inovace, adoptace nové technologie se bude dál rozšiřovat a Samozřejmě logicky bude ubývat spalovacích aut a elektrických aut bude přibývat, takže ten potenciální trh, který se otvírá, je enormní po celém světě. Vládní podpora pro elektrické auta. Nově jak byl schválený Inflation Reduction Act, který má umožnit v Americe podpořit nákupy elektrických aut a kdy lidi budou moci dosáhnout na 7,5 tisíce dolarů. Je to další... Motivace, aby, aby lidi přecházeli ze spolovacích aut. A samozřejmě něco podobného se děje i v okolních zemích po Evropě, ale i v Číně. Tesla má rekordní čtvrtletí a já věřím, že i to poslední čtvrtletí roku 2022 bude enormní. Ale o tom až později. A největší trhy jsou stále neosloveny. A co se týče pickup trucku, který má přijít letos, na roce 2023 a kompaktního auta, který má být ten levnější model, to jsou enormní trhy, které ještě nejsou osloveny a Tesla má neustále kam růst. A to vůbec nezmiňuji samořízení s FSD betou, ne, ani Tesla Energy, nebo solární panely, Powerwally, celkovou nabíjecí síť a pojištění a to, že tvoří vlastní baterie. To a mnohem víc prostě Tesla je v úplném začátku a její další biznesy budou možná postupovat tak, jak to nikdo nečeká a to jsou fundamenty, které sleduju já a které jsou fatální tady v tom ruchu všech možných signálů. Dejte mi vědět vy, co sledujete tady v těch těžkých obdobích, kdy akce klesají řadu dnů po sobě, kdy přicházíte o tisíce a statisíce a ve všech médiích a všichni kolem vás jsou negativní, rodina vám říká, že byste měli pravdat, na čem stojí vaše základy. Necháváte se ovlivňovat emocema nebo se díváte na fakta? Dejte mi vědět v komentářích. A povedlo se teda Tesla vůbec něco za minulý rok? Pojďme se podívat na nějaký highlighty tady v té negativní době. A doufám, že vás to pozbudí a možná připomene ty úspěchy, co Tesla má. Tesla rozšířila doběcí stanice do všech 50 států Ameriky. A dosáhla celkového počtu 40 000 doběcích stanic po celém světě. Dále otevřela sítě pro nabíjení v 15 evropských zemích, především v Evropě. Zahájili dodávky Model Y z továren v Berlíně a v Texasu, což jsou dvě nové továrny. Model Y a Model 3 se stál nejprodávanějšími vozy vyrobenými v Americe model Y a model S získal pět hvězdiček a nejvyšší celkové vážené skóre bezpečnosti od Euro NCAP podle aktuálního protokolu. Bylo dodáno 87 nových hlavních funkcí v 11 aktualizacích softwaru přes vzduch. Za mě nejoblíbenější, že umožnili Steam a dá se tam gamit. Vyrobili dvou miliontý vozidlo. Bylo to v továrně ve Fremontu v Nevadě a blíží se 3 milionům kumulativně. Tesla uspořádala druhý AI Day a představili světu Tesla Bota. Jsem zvědavý, kde bude Tesla Bot za 10 let, by the way. Otevřeli Mega Factory na výrobu Megapacků v Kalifornii, která dokáže vyrobit 10 000 kusů Megapacků ročně. By the way, toto je velmi zajímavý biznis, který začne možná v blízké době dávat finančně smysl. Jinak ta fotka na pravo, vyrobeno na zemi lidmi, super dodání našich prvních vozů Tesla Semi. O tom minulém videu klidně se můžete podívat na celý event. Tesla zveřejnila nový standard pro nabíjení a otevřela ten design konektoru celému elektromobilnímu světlu. Takže jako patenty dáváme zdarma, protože my věříme v naši vizi. Tesla spustila Tesla Electric v Texasu, jak jste mohli slyšet v minulém videu. Majitelé Powerwall mohou vyrábět, a využívat a expertovat udržitelnou energii pro napájení svých domovů. Pokračoval nárost výroby vozidel v závodech Giga Texas a Giga Berlin, kde se v polovině prasice vyrobilo přes 3000 kusů modelu Y, což by mělo být kolem 150 tisíc ročně. Bylo dosaženo víc než 500 tisíc instalací solárních panelů a solárních střech. Každý, kdo v Severní Americe zakoupil a požádal o FSD Betu, i mohl získat a tím se dostala Beta k 285 tisícům vozů. Dosáhlo se rekordní výroby baterie 4680, přičemž celkové množství článků vyrobených za jeden týden se rovnalo více než jednomu tisícu vozů. Tesla překonala rekord Drouka z roku 1969 69, jako nejprodávanějšího vozu v Norsku s modelem Y. Jinak backstory toho je, že v roce 69 Volkswagen v Norsku prodal skoro 17 000 drouků, čímž vytvořil rekord, který se po dalších 53 let nepodařilo žádnému vozu překonat. Samozřejmě Tesla v roce 2022 přišla do Norska a umístila se na čestném trvním místě. A co bude pokračovat dál v roce 2023, můžete hádat. Každopádně, to jsou největší highlighty já možná jsem na něco zapomněl. Nakonec jsem vám chtěl jenom sdílet jednu dvě zajímavosti. Nevím, co jste dělali vy 31.12. Ale Franz von Holzhausen, který je ší, vlastně šéf designu v Tesle, tak pracoval na tom posledním pušu, který se Tesla snaží vždycky mít. A snažil se motivovat uh, ty lidi, co pracují v Tesle a sám byl u toho a dodával auta. Ukažte mi na jinou firmu, kde prostě lidi pracují poslední den v roce, především manažeři nebo vysoce postavení lidi, neznám takové firmy. Takže za mě skvělý příklad a leadershipu a někoho, kdo věří v tu vizi a sám že. A dál, Dneska bychom se měli dozvědět o finálním čísle, kolik se Tesla podařilo za čtvrtý kvartál vyrobit a dodat aut. Tady můžete vidět přehled všech odhadů, od lidí, jako je Gary Black, James Cat, nebo od, uh, odhady od Wall Street. Uh, v levé části můžete vidět uh, doručený v pravu produkci a případně procentuálně, jaký by to měl mít dopad na meziroční růst. Uh, uvidíme, jak to dopadne. Tesla na svém kolu za třetí kvartal zmiňovali, že, že to možná bude těsně pod 50% meziroční růst, ale můžeme se nechat překvapit. Dejte mě za vědět do komentářů vaše odhady. To je z dnešního videa všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete mi dát like. Pokud Tesla nefandíte, určitě tady ten kanál neodebírejte a já se na vás budu těšit do příštího videa. Mějte se hezky. Čau.